Dobrý den, vítáme vás na webináři společnosti Saint-Gobain divize Isover s tématem akustické a požárně odolné střechy pro halové stavby. Jmenuji se Roman Jahoda, jsem market manažerem ve společnosti a zde je se mnou můj kolega Pavel Rýdlo, který zastává pozici produktového manažera. Vítám tě, Pavle. Dobrý den. Nejprve své dotazy pište prosím do komentářů pod videem, případně směřujte na e-mailovou adresu podpora@saintgobain.com. Náš webinář je rozdělen do tří částí. Nejprve se budeme věnovat novostavbám, ve druhé části se zaměříme na rekonstrukce a na závěr bychom vám chtěli představit nejvýkonnější minerální desku na trhu, výrobek Isover XH. Pojďme si říci, proč zrovna haly a takový důraz na akustiku. Pavle, je to tvoje? Romane, děkuju. My jsme se věnovali pár let poctivě tepelné technice a akustiku jsme malinko opomíjeli, tudíž vlastně v těch halách je spousta problémů s akustikou. Začneme tedy novostavbama a řešením pro novostavby. Toto řešení dostalo u nás název Isover Roof Acoustic a má za cíl kromě vlastní akustiky fungovat i v oblasti požární bezpečnosti a v principu využívá předností perforovaného trapézového plechu. To znamená, že cílem je, aby nám vlastně celá střešní konstrukce, lehká střešní konstrukce s trapézovým plechem se stala zvukovým pohlcovačem a dokázala vlastně zatlumit hluk v halách a dostat tu halu úplně na jinou akustickou pohodu. A kromě toho uměla vlastně i požární bezpečnost. Dneska umíme až RAE 45, což je vlastně unikátní hodnota na našem trhu. Pojďme trošku do detailů, znamená, že na obrázku vidíme některá starší řešení hal, které využívaly většinou řešení nějaké látkové, ale představme si, že třeba tyto látky by se měly odstraňovat z nich prach, což se nikdy nestalo, že jo? A představme si, že by taková látka dokonce třeba začala hořet na diváky, to je prostě něco, co je prostě naprostá katastrofa, takže hledáme řešení jiná. My jsme se rozhodli právě jít cestou takovou, aby to bylo jednoduché, aby jsme měli pořád stejnou střechu, na kterou jsme zvyklí a ta střecha měla přidanou hodnotu ve formě právě akustiky a využíváme, jak jsem už řekl, vysokého perforovaného plechu, které nám umožní vstup těch akustických vln do té konstrukce a v kombinaci právě se s vlkovým absorbérem z minerální vaty vidíme na pravém obrázku Clean Isover TRV, je to vlastně z minerální vaty Clean, který nám tu zvukovou vlnu pohltí a ta se nám neodráží zpátky do prostoru a tím vlastně ten celý pohlcovač vlastně v principu funguje. Pojďme se podívat do akustické laboratoře, tady jsme v CSI Zlín. Akustická, tato střešní konstrukce se zkouší perforovanými plechy směrem do té akustické komory. Pro nás jsou vlastně samozřejmě nejdůležitější ty vlastní hodnoty. Tady vidíme několik skladeb, vidíme zde skladby jak s plným plechem, ty dosahují právě hodnoty činitele zvukové pohltivosti alfa V rovná se 0,15. Je vlastně vidět, že ta konstrukce nám skutečně téměř všechny zvukové vlny odráží zpátky do té haly a tudíž vlastně nám vůbec nefunguje v oblasti tlumení zvuku. Když se podíváme na druhou verzi, kdy jsme použili střešní konstrukci, ale bez těch akustických výplní, o kterých jsem mluvil, dosahujeme hodnotu lepší 0,4, ale pořád to není hodnota úplně dobrá. A pokud vlastně to doplníme už těmi výplněmi trapézového plechu, dostáváme se už na výborné hodnoty alfa V 0,7. A to už je zajímavá hodnota skutečně, kdy ta konstrukce intenzivně hluk tlumí a celá ta střešní konstrukce nám jako pohodcovač začíná fungovat. Pojďme chvilku do požární zkušebny. Tentokrát jsme v Pausu Veselí nad Lužnicí. Začínáme zkoušet na velké vodrovné peci s rozponem 6 metrů, protože tyto zkoušky byly z první svého druhu na našem trhu, tak se nevědělo, jestli ten perforovaný plech, který je odlehčený, se bude chovat stejně jako plnostěný. Předpokládalo se, že samozřejmě ne, ale jestli vůbec nějakou požární odolnost lze dosáhnout, začínáme zkoušet. Ta deformace je skutečně trošku jiná, než u těch plnostěných vlastně trapézových plechů. Jsme v 10. minutě, začíná se nám konstrukce deformovat a tady už jsme na konci zkoušky, kdy vidíme, že celá střešní konstrukce nám nehoří, nedělá vám
to, co nám dělat nená, dojde jenom určitém půlhybu a vlastně vidíme, že v 46. minutě nám pořád plní svoji funkci. Nepadá, nehoří a to přesně potřebujeme, takže jsme dosáhli požární odolnosti REI 45, což jsou výborné hodnoty, s kterými se nechá dobře dál pracovat. Na střešní konstrukci je vydána požární klasifikace, takže na 45 minut, jak jsme zvykli, z těchto konstrukcí je vázaná na omezující statické podmínky. Co je důležité, že to nelze stanovat expertizně, ale všichni, kdo by podobné konstrukce chtěli dál vytvářet, musí do zkušební a musí skutečně udělat tyto velkozměné zkoušky, které jsou samozřejmě náročné, aby se potvrdilo, jestli to systémové řešení tu požární odolnost má, případně nemá. Takže máme to za sebou, jsme rádi. My jsme chtěli dále ukázat projektantům, co ta konstrukce vlastně umí v porovnání s tím standardním řešením s plnostěným perforovaným plechem. Proto jsme zadali na univerzitním centru v Boštěhradě, univerzitním centru energeticky efektivních budov, vlastně akustickou studii, kdy vlastně jsme udělali virtuální halu a u té haly jsme vlastně zaměňovali pro různé typy zdrojů zvuku konstrukci standardní za tu novou akustickou s perforovaným trapézovým plechem. Pojďme se podívat na některé výsledky. Máme tady 6 zdrojů zvuku, hladina akustického tlaku kolem 80 dB. Pokud to zamění na tu novou konstrukci, snižuje se nám hladina akustického tlaku o 3,3 dB a to už jsou vysoké hodnoty, které budou zajímat ty akustiky, kteří s tím pracují a vidíme, že ta konstrukce skutečně intenzivně funguje. Pokud se podíváme na druhý případ, zase 2 zdroje vzduchu, perforovaný a v porovnání plnostěný trapézový plech, rozdíl dokonce 4 decibely. Troška teorie, co to znamená 3 decibely v akustice. Akustici znají, nicméně znamená to, že ta konstrukce nám dokáže zcela vypnout 50% zdrojů zvuku. To jsou prostě už výborné hodnoty, zajímavé a skutečně je to významné. V případě minus 4 decibely dokonce 60% zdrojů zvuku nám záměna těch konstrukcí dokáže okamžitě vypínat. Pokud to shrneme, akustická studie, zároveň se nám snižuje doba do zvuku, to znamená, že i v těchto halách dochází k výrazně lepší srozumitelnosti řeči. Vidíme tady ty ještě jednou výsledky 3 až 4 decibely, změna oproti konstrukcím, na které jsme zvyklí, tudíž vlastně výrazná změna akustiky a akustické pohody v těchto halových stavbách. Na tuto konstrukci jsme zpracovali vlastně informační leták, který vlastně teď vidíte na svých monitorech. Tyto letáky jsou samozřejmě ke stažení na izware.cz a vlastně podrobně dokumentují to, o čem tady dneska mluvíme. Nyní jsme si tedy představili řešení v prostorové akustiky v novostavbách. Přejdeme rovnou na druhou část našeho webináře a tím jsou rekonstrukce. Řada výrobních sportovních hal dnes řeší velké problémy s vysokou hladinou hluku. Máme na to, Pavle, také nějaké řešení? Určitě jsme to věděli, že rekonstrukce nás čekají a snažili jsme se jít podobnou cestou jako u těch novostaveb, opět formou perforovaného trapézového plechu, nebo to je věc jednoduchá, dostupná, elegantní. Nicméně u těch rekonstrukcí nemůžeme používat nový vysoký trapezový nosný plech, ale je možno vlastně k té stávající konstrukci přidělat podlet. A toto zase řešení je systémové a dostalo název obchodní Isovere Roof Acoustic Ceiling. Pojďme tedy trošku do detailů. Tentokrát to není o požárničině, ale výrazně o té akustice. Na vlastně toto řešení je zpracovaná vlastně zase kompletní prospekt Isovere Roof Acoustic Ceiling, který je ke stažení na isovere.cz. A toto systémové řešení je určeno zejména pro rekonstrukce, nicméně pochopitelně, jelikož se bavíme o podhledu, tak ho i ten projektant může použít v některých případech pro novostavby, pokud má třeba předpjatý panelový strop typu spirol nebo nějakou příhradovinu a potřebuje doplnit tu akustickou část té střešní konstrukce. Tento podhled proto je vhodný, tudíž zejména pro rekonstrukce, ale v některých případech i pro novostavby.
Tento pohled vlastně na tom spolupracujeme s firmou Koue Profily, která pak zajišťuje ten technický servis v oblasti právě té ocelové části a to nám vlastně zjednodušuje práci případně těm projektantům a můžou se obracet právě na specialisty oceláře. Pojďme se podívat na pár sportovních, ale zase tady vidíme většinou odrazivé, tvrdé povrchy, které zase samozřejmě pak mají tu dlouhou dobu do zvuku, spousta hluku se nám vrací od těch konstrukcí zpátky do těch hal. A pokud můžeme skutečně tu lehkou konstrukci doplnit o právě akustický, výkonný akustický podlet, opět tam musí být ta minerální pohltivá výplň, bez ní to prostě nefunguje, tak vlastně je to opět jednoduchá záležitost, elegantní, ani není cenově náročná. My tam využíváme dva typy izolantů pro tu pohltivou výplň. Jedny desky se jmenují Acoustic SSP2 a druhý typ desek je na bázi minerální izolace čedičové. Teď mají obchodní název Fasil NT. NT znamená netkaná telixtrie. Oboje desky vlastně jsou kašírované právě, aby nám nevyprašovali do interiéru přes tu právě perforaci. Pojďme do většího detailu. Vidíme zde už nějaký systémový závěs trapézový, k tomu podkonstrukce. Tady v tom případě vidíme skelnovatu, akustiky SSP2, kašírování tady vidět není a ze spodu už nám trošku vykukuje právě nízký perforovaný trapézový plech. Toto je základní sestava právě pro verzi střechy na trapézovém plechu. Tyto konstrukce samozřejmě používáme ve verzích jak pro celovatové střechy, případně pro kombinované střechy s požární odolností kombirů, kdy vlastně kombinujeme tu část minerální s částí polystyrenovou. Tím pádem můžeme akustické podle využívat pro oba typy konstrukcí. Podíváme se ještě do detailu toho nízkého trapezového plechu. V případě děrování 3 mm, což vlastně asi nejčastější děrování, se dostáváme na výborné alfy, hned se k ním dostaneme. Tady ještě nějaký detail, to znamená, že jak už jsem říkal, pro rekonstrukci novostavby. Co ještě podstatné je, že tyto konstrukce jsou velmi odolné proti průrazu a dokonce ten projektant si může tu odolnost nadimenzovat, což je významné zejména u těch sportovních staveb, kdy házená samozřejmě ty míče letají velkými rychlostmi, dokážou poničit razco a já tady skutečně můžu nadimenzovat pomocí tloušti toho trapezového plechu právě tu odolnost proti průrazu, což je další, řekl bych, benefit právě této konstrukce. Pojďme na akustiku. Jsme v akustické laboratoři, opět zajímá nás činitel zvukové pohltivosti Alfa V s výrobkem Fasil NT, tlouška 50 mm. Dostáváme se vlastně na nejvyšší hodnotu Alfa V 1,0, takže vlastně lepší už to nejde. Zase, když si jenom připomeneme, Alfa nám nabývá hodnot od 0 do 1. 0 znamená, že všechny akustické vlny se má odrážejí do interiéru. Jednička znamená vlastně, že všechny zvukové vlny ta konstrukce dokáže pohlcovat, neboli je to efekt otevřeného okna, kdy se od toho konstrukce zpět do interiéru nám vůbec nic neodráží. Pojďme se podívat na druhou verzi, s, jak už jsem říkal, tentokrát se skalnou izolací Acoustic SSP 2, tlouška 50 mm. Opět jsme na nejvyšší hodnotě Alfa V rovná se 1,0, takže zase lepší už to konstrukcí akusticky udělat neumíme a umět nebudeme, jsme skutečně na tom samém vrcholu, který z hlediska akustiky k dispozici je. No a jak už jsme viděli před chvílí, je dobré ukázat projektantům, co to umí v praxi, takže máme tady druhou akustickou studii od Univerzitního centra v Buštěhradě, tentokrát právě ve verzi akustického pohledu s tou alfou 1,0 a tady, jelikož ten podlet můžeme v úzovkách udělat nejenom na střechu, ale samozřejmě i na stěnu, tak jsme udělali těch verzí víc, kdy máme teda buď to tady v tom případě obklad stropu s nějakým světlíkem, případně v další verzi výsledky akustické studie, kdy obkládáme i částečně stěny a dostáváme se samozřejmě ještě akusticky na lepší hodnoty. Doba do zvuku se nám opět výrazně snižuje a dostáváme tím pádem výrazně lepší srozumitelnosti v těchto upravených akustických halách. Takže dostáváme se k těm, dejme tomu, 1,6 vteřinám, které by byly úplně ideální pro tu srozumitelnost. A pojďme už na vlastní činitele
na vlastní změněný teda akustického tlaku ve verzích ocelová hala, betonová hala. Vidíme tady velmi vysoké hodnoty, opět někde 3, 4 až dokonce 8 decibelů. Takže skutečně pokud to obložím ze horní strany, pokud to obložím i po stěnách, dostávám si až někde k 8 decibelům, což jsou úplně až neuvěřitelné hodnoty, co ty konstrukce dokáží v té hale udělat. Zas pro to připomenutí, pokud se nám podaří o 5 decibelů snížit hladinu akustického tlaku, tato konstrukce nám vlastně vypíná v úzovkách 70% všech zdrojů hluku, v případě 8 decibelů dokonce 85% zvuku dokážeme vlastně změnou konstrukce vypnout, takže skutečně to už jsou takové snové parametry. Krátké shrnutí, doba zvuku se nám snižuje na 1,64 vteřiny, v případě teda, myslím, že to byla zrovna ocelová stěna, ocelová hla, a doporučení ČSN 730527 je 1,6 vteřiny. Takže se dostáváme skoro k té ideální hodnotě, která je vůbec cílem pro halové stavby. Máme tady velmi vysoké právě poklesy hladiny akustického tlaku, někde mezi 3 až 8 decibely, podle toho, které konstrukce jsou vlastně provedeny tím novým obklejem, novým způsobem, což jsou obrovské rozdíly potom v tom vlastním interiéru. Ještě kontakty na právě ten technický servis v případě ocelových konstrukcí na firmokové profily, případně samozřejmě Isover.cz a technická podpora u nás na vlastně firmě Isover Saint-Gobain. Prošli jsme si krátce novostavby, následovaly rekonstrukce, slíbili jsme vám ještě třetí část, a to je vlastně jedna naprostá novinka. Romane, je to tvoje. Mám rád, že mohu zrovna já představit vám nový výrobek. Jedná se aktuálně o nejvýkonnější minerální izolaci na trhu mezi produkty určených do plochých střech. Proč XH? Jedná se o produkt s vysokou pevností, v angličtině zváno Extra Hard. Pevnost tlaku tohoto produktu při 10% stlačení je 100 kilopaskalů, bodová zatížitelnost 1000 newtonů. Tenhle ten produkt je ideálním podkladem například pod fotovoltaické elektrárny. Tímto ti předávám slovo, Pavle. My jsme určitě rádi, že se nám to povedlo, protože ploché střechy to skutečně potřebovaly, takovouhle výkonnou desku i u minerálních izolací, která nám tady chyběla, takže je na trhu. A jsme v samém závěru našeho webináře. Chtěl bych vám poděkovat za pozornost. Určitě pokud vám něco ještě nebylo jasné, dále můžete psát do komentářů pod videí, případně na adresu podpora@saintgobain.com. Přejeme vám hezký zbytek dne a těšíme se třeba zas někdy na viděnou a naslyšenou. Naschledanou. Naschledanou.